Tak ještě jednou dobré ráno, dámy a pánové. Já doufám, že jste si měli možnost trochu odpočinout a že pro vás také byla nějaká dovolená, protože to, co je před námi, pravděpodobně bude vyžadovat poměrně hodně energie. Připadá mi, že zahraniční politika je opravdu fascinující v tom, že má pozoruhodnou dynamiku a že v ní všechny takové ty umaštěné prognózy skoro zásadně nevycházejí. Já mám dojem, že to nám předvedly taky ty poslední měsíce a poslední rok. Dovolte mi, abych jenom připomněl, jak končil rok 2016. Pokud si vzpomínám, tak on končil v docela chmurné atmosféře. Víte, že bylo po Brexitu a panovala obava také z určité eroze euroatlantických vztahů, která měla své dobré důvody. Takže ten závěr roku 2016 Evropě nebyl příliš veselý. A pro mě je zajímavé to, jak se vlastně ta atmosféra dokáže během půl, tři čtvrtě roku změnit. Pamatuju si, jak na sklonku roku 2016 kde kdo prognozoval, že v roce 2017 budeme čelit různým exitům a že to, co se stalo v Británii, se může jako epidemie šířit do dalších států Evropy. Teď už snad všichni cítíme, že vlastně nic takového se nestalo. Rok 2017 je jiný než rok 2016. A to je ta dynamika, o které mluvím, která se někdy skoro ani nedá úplně předvídat, pokud nemá člověk zvláštní cit pro události. A ten má málo kdo. Pro nás je podstatné to, že se ty hlasy v Evropě, které vlastně také říkali, že bychom se měli uzavřít před světem, a ty, které si vzali jako terč projekt evropského sjednocování, že se prostě ukázalo, že ty hlasy ve společnostech a státech Evropy nemají vrch. Pro všechny vlastně byly pro nás důležité výsledky voleb. Ať už to bylo Rakousko, nebo to byla Francie, nebo to bylo Holandsko. Vlastně jsme všichni věděli, že rok 2017 bude takovým rokem voleb. A v těch volbách se rozhodovalo a vlastně ještě bude rozhodovat o těch politicích, kteří spolu po všech těch volbách zasednou a budou spolu společně jednat. Takže já se na ten rok od začátku dívám jako na takový test. A říkal jsem už tehdy, to si myslím, že mohu doložit na začátku toho roku, že věřím, že Evropa z toho testu vyjde posílena. A uměl jsem si to představit, že to lze. A jsem přesvědčen, že se to stane. Že Evropa opravdu po všech těch volbách roku 2017 přijde s novými politickými reprezentacemi, které začnou znovu vážnou debatu o Evropě, o které vůbec nepochybuji, že ji naléhavě potřebujeme. Já to nechci říkat nějak vítězně, protože samozřejmě dobře vím, že Evropa nemá vyhráno. My stále vlastně budeme čelit odchodu jednoho z nejvýznamnějších a největších členských států. Na tom se vlastně nic nemění a ten problém trvá. A budeme dokonce čelit i různým dalším velkým problémům s velkými zeměmi, které se staly ve svých pohybech těžko předvídatelné. V tom se ta situace vlastně dramaticky nemění. Ale to, co si myslím, je dobře, je, že si umíme představit, že Evropa je schopna vůči tomu budovat určitou odolnost a že dokonce s tím, kolik výzev se před ní tyčí, tak vlastně se ukáže, kolik je v Evropě těch dostředivých sil a kolik je v Evropě politiků, kteří vědí,
jak záleží na tom, aby v současném světě se Evropa dokázala domlouvat, dokázala Evropa kooperovat a dokázala v zásadních věcech budovat jednotu, kterou se nám opravdu, snad mohu doložit, v řadě zásadních věcí podařilo držet a jako například v případě postoje k Rusku, to už jsou 3 roky, taky by tomu možná někdo nevěřil, ale vlastně to funguje. Takže se dá doložit, Evropa je schopna jednoty, třeba i v otázkách zahraniční politiky, kde byly různé debaty. A tuhle jednotu samozřejmě budeme potřebovat i do budoucna. A ona je vlastně odpovědí na ten turbulentní svět. Ona je nejlepší odpovědí na to, co se kolem nás děje. A já jsem získal pocit, že evropští politici dokonce v těch problémech kolem získávají určitou motivaci. A pocit, že znovu vědí, proč vlastně je Evropa důležitá. A to přesvědčení možná se trochu šíří. Možná i do veřejnosti. Možná i do Česka to dojde. Věřím. No a kdybych měl říci za Českou republiku, jak my se k tomu máme postavit. Ono to, pokusím se říci, v čem jsou ty problémy, na které budeme muset po tom testu těch voleb odpovědět, a pak, kde by v tom měla být role a pozice České republiky. Asi vás nepřekvapí, já vlastně v tom obecném pohledu na Evropu si vlastně už léta myslím stále to samé. Já jsem přesvědčen a myslím, že o tom mluví celá česká historie, že my vlastně ve všech takovýchto situacích, i přelomových dobách, i dynamických dobách, pro nás bylo vždy výhodné, a dokonce to byl zájem tohoto národa, tohoto státu, na jednotě Evropy a na jejím sjednocování. Platilo to za Jiřího z Poděbrad, myslel si to Jan Amos Komenský, myslel si to Bernard Bolzano, myslel si to i Tomáš Masaryk. Já to vlastně celou dobu cítím jako určitou jednotící ideu české státnosti. Jednota Evropy je zájem tohoto státu. To znamená, v tom, co se děje, tohle je pro mě takové první vodítko. A připadá mi, že to funguje spolehlivě jako princip, který platí po staletí. A ta jednota Evropy není samozřejmá a v této chvíli je samozřejmě ohrožována celou řadou disparit, celou řadou diferencí, někdy dokonce i strží, které se mezi státy Evropy otevírají. A proto je důležité po všech těch volbách se sejít u toho pomyslného stolu a znovu si odpovědět na otázku, kam vlastně s evropskou integrací směřujeme. A nejenom, že na to dokážeme si odpovědět, ale musíme o tom také přesvědčit občany. Já vím, že jsme v té poslední době i v tom posledním roce tuto shodu a jednotu dokázali deklarovat. Já nevím, v Bratislavě, v Římě, jednání některých jsem se i účastnil jako ministr zahraničí. Nicméně to, co nás čeká, pravděpodobně bude víc a bude to hloubější. Já ty základní disparity vidím v tom, jak se Evropa dnes dělí, někdy nebezpečně dělí, mezi západ a východ, jih a sever. Víte, co myslím? Ten rozdělení mezi jihem a severem, to je ten rozdělení mezi, řekněme, věřitelskými a zadluženými státy. To je přece jasný, konkrétní, hmatatelný problém, který jen tak nezmizí a bude se nám vracet, když na něho neodpovíme. To není žádná akademická debata. To je realita rozdělení, které tu stále je a na které stále dostatečně nereagujeme. A druhá disparita, tu vidím právě v té, že západ a východ tvoří vlastně také v něčem rozdílné světy. Jestli si vzpomenete, tak jsem o tom mluvil před rokem z tohoto místa. Já jsem mluvil o těch různých narrativech, které se vytvářejí na západě a na východě, kde si každý vypráví po svém ten příběh Evropy a většinou si kladu otázku, jak je vůbec pro něho výhodné být s těmi druhými. Tak dnes na to navazuji. Tohle je ta disparita další nebezpečná, na kterou musíme reagovat. To se týká rozdílek v životní úrovni. To se dělá v rozdílech toho, že my, když přijde nějaká krize velká, ekonomická, migrační a podobně, tak vlastně v tomhle je zakopaný pes. Každý mluvíme v něčem z jiné situace sociální. Každý mluvíme z jiné situace sociálně-ekonomické.
A proto je tak těžké nalézt společný postoj a společný jazyk. Myslím si, že by nebylo tak těžké ukázat, jak ty spory jsou založeny právě v těch různých sociálně-ekonomických situacích těch zemí. A proto tady premiér mluvil o tom, co je rozhodně silné téma, pro nás klíčové téma, konvergence Evropy. Protože každý, kdo se tím zabývá, musí zjistit, že jestli se máme vypořádat s nějakými budoucími krizemi, jestli máme být odolnější, nebo jak se říká, rezilientnější, tak musíme být schopni ty propasti a ty strže nějakým způsobem překonávat. Konvergence vlastně dostatečně nefunguje. My sice máme kohezní fondy, ale kolik máme reálné koheze? Že když máte nástroje, které málo fungují nebo nejsou příliš funkční, tak musíte hledat jiné, anebo hledat způsob, jak je učinit funkčními. Ale nelze pokračovat něčem jenom proto, že to máme, i když to vlastně neplní ten účel, který má. Evropská politika si nemůže například vytyčovat, že bude podporovat drobné střední podnikatele a firmy a nakonec zjistíte, že pro ně toho tolik nedělá, protože podporuje spíš ty velké. A dokonce i ve smlouvách, které uzavíráme. To je smutné, když to člověk vlastně zjistuje, že máme jednu retoriku, ale ta realita je prostě jiná. Protože vy, když opravdu chcete dělat nějakou politiku, tak zjistíte, že ta evropská je často pouze deklarací, realita tomu neodpovídá. Takže, ale vlastně toto ještě není ta hloubka, kterou jsem měl na mysli, když jsem řekl, že nás čeká teďka velmi těžká a zodpovědná doba. A čeká ty, kteří vzejdou ze všech těch evropských voleb, abychom se bavili o tom, jestli jsme schopni zasypat tyto příkopy, jestli jsme schopni s nimi něco dělat, protože je to zatraceně těžké. Jako to vůbec nejsou jednoduché věci, vlastně vyžadují poměrnost velkou odvahu. V případě toho, co nás třeba hodně zajímá, ten rozdíl západ a východ, to znamená, dokonce bych řekl na začátku, určitý kapitál důvěry, se kterou jsme schopni se spolu bavit. Proto jsou velmi důležitá ta setkání, která se konají. Někde jsem slyšel někoho, kdo se vyjadřoval takové setkání Macrona, premiéři slavkovští, to je jenom taková setkání, to k ničemu není. Trochu mě to vyděsilo. Jako přece všechny tyto schůzky a podobně jsou nesmírně důležité a významné. To jsou vlastně ty předpoklady toho, jestli vůbec jsme schopni něco dělat. To první je, že se musíme být schopni spolu bavit a vytvořit určitou důvěru. V tom prostoru důvěry ten druhý začne poslouchat toho druhého a pochopí ho, co má na mysli. To je strašně důležité. Víte, my mluvíme o jednotné Evropě, ale člověk se neustále znovu přesvědčuje o tom, jak ty základní komunikace a základní vztahy mezi lidmi na úrovních, na kterých se pohybujeme, jsou úplně, jako kdyby často v začátku. Znovu a znovu se učíme si porozumět. Znovu a znovu porozumět tomu, když máme tady tu posting workers directive nebo podobně, znovu, o co jde jedné a o co jde druhé straně. Jako vysvětlit z naší pozice, že my jsme připraveni kooperovat, ale že to nemůžeme udělat jenom tak, třeba proto, že by to způsobilo, že nebudeme konkurenceschopní, to znamená, že my se musíme dopracovat nějakého kompromisu, to je to, co nás čeká. Já jsem přesvědčen, že problém Evropy je v tom, že opravdu se dlouho vyvíjela od svého počátku jako příliš technokraticko-byrokratický projekt, který není ideálně vybaven na hledání a budování politických kompromisů. A my se musíme naučit toto v ní dělat. My sami, nečekat, že to někdo nás naučí dělat. Chápete, když přijde krize, tak se to vždycky projeví velmi silně. Jako kdybychom najednou neměli schopnost sporu normálně mluvit, bavit se o tom, jak to vidíme a co si s tím počneme. A volí se jiné metody, takové ty silové, místo toho, abychom budovali kompromis. Ale Evropa není možná, není životaschopná a nebude životaschopná, pokud se v ní nenaučíme tomu základnímu politickému řemeslu, budování politických kompromisů, které jsou založeny na určitém kapitálu důvěry, který je předpoklad jakékoliv takové debaty. A protože jsem tady dneska řekl, že ty dostředivé síly v Evropě jsou poměrně hodně silné, protože si tady kdekdo uvědomuje, jak tu společnou Evropu potřebujeme, proto věřím, že má smysl se angažovat v tom budování důvěry a hledání těch kompromisů. Těch konkrétních věcech, které musíme vyřešit například mezi východem a západem. My musíme prokázat legitimitu toho, co tvrdíme. My musíme být schopni prokázat, že ty naše
názory, postoje, někdy nesouhlasy, kritiky jsou oprávněné. A to je ta debata, která nás čeká. Mně připadá strašně důležitá. Rozumíte, když to nesvedeme, tak to ohrožuje evropský projekt, se kterým tato země je životně spojená. Proto nám na tom musí záležet. Já jsem řekl, že celou historii a v myšlenkách těch, kteří se tady nad tím zamýšleli i řadu let před námi, to vždy bylo tak, že jednota Evropy byl princip, který tomuto státu, této zemi zásadně pomáhal. A my strašně potřebujeme ji udržet do budoucna. A musíme proto pracovat. Proto si myslím, že i v České republice ti, kteří vzejdou z těch voleb, které jsou také před námi v tomto roce testů a voleb, budou stát před tímto úkolem. Jak nás učinit součástí této důkladné a hluboké debaty, která nás v Evropě čeká. A my bychom měli v té debatě samozřejmě být schopni formulovat a mít jasno v tom zájmu, který tato země má, ale zároveň bychom tím neměli tu Evropu rozbíjet. My bychom měli pomocí té debaty i pomáhat tvořit. My jsme dříve se naučili tady používat takovéto škaredé slovo implementovat, ale dneska víte, nejde o to věci implementovat. Dnes jde o to opravdu tvořit a v něčem i obnovovat. My to musíme jako kdyby i trochu vymýšlet. Jako ta nová pozice v Česku je, že my musíme pomáhat vymýšlet Evropu. Když jsem tady řekl, že v něčem ta Evropa není připravena po budování kompromisu, my ji musíme vytvářet tak, aby toho zítra schopna byla. Protože se bojím, jinak nás každá další krize ohrozí. Ten projekt je pořád v tomhle podle mě křehký. A vy dobře víte, že v této zemi a v tomto státě my jsme zažili pády říší v roce 89. Věci, které vypadaly velmi stabilně a pevně, se nám hroutily před očima. My tady na východě tu zkušenost máme, že stabilita často bývá jen zdánlivá. A já jsem přesvědčen, že my, jestli to myslíme vážně, že Evropa je to prostředí, ve kterém chceme žít, tak to musíme také brát jako křehkou věc, které je třeba pomoci. A ve které je třeba toho našeho angažma a naší práce. Protože zasypat tyhle příkopy mezi východem a západem a severem a jihem, to je podmínka toho, aby ta Evropa zítra fungovala jako skutečně životaschopná rodina 27. Takže nevím, jestli to bylo úplně jasné, ale já jsem přesvědčen, že někde tady je úkol, který je skutečně velký. A i ten rok, který tu žijeme, a ta doba, kterou žijeme, je tady také velká. My máme také, jak víte, velké jubileum před sebou v roce 2018. Budeme si připomínat 100 let státu od vzniku Československa, 50 let od roku od Pražského jara, 25 let od rozdělení našeho Československa na dva samostatné státy. A ono to souvisí podle mě s tímhle, co tady říkám, že je náš úkol do budoucna, protože oni tyhle léta jsou také vlastně pro nás příležitost si uvědomit naše místo v Evropě a ve světě. A já bych byl rád, abychom to dělali nejenom ze Slováky, což je naprosto přirozené a děje se to a za pár dní se sejdeme se slovenskou vládou a tohle bude také téma. Ale byl bych rád, abychom to dělali i v jiných státech, protože vím, že jich řada, která má zájem se nějakým způsobem tady těchto výročí účastnit. Proto bych na vás apeloval, abyste využili vašich úřadů a abyste pomohli nám, abychom tu reflexi těchto výročí nedělali sami, ale abychom k tomu získali i ti, kteří, jak jsem zjistil, často jsem se až divil, jaký mají zájem společně s Českou republikou a Slovenskem si připomenout tato výročí. Vlastně i pro ně jedno nebo druhé představuje zajímavé momenty historie, kterých dokonce byli nějak účastní nebo který se jich týkají. A mně připadá, nechci tady pouštět do toho nějakou mystiku osmiček, ale shodou okolností mi skutečně připadá, že tato léta 17 a 18 jsou pro tuto zem zase důležitá. A zase se bude rozhodovat o tom, kudy ma se vydáme. On to tady premiér vlastně naznačil. Existuje varianta Evropy, která se bude vyvíjet a ve které my budeme skutečně jenom pozorovateli, ve které ztratíme vliv na ty podstatné události. A připadá mi, když například já jsem přesvědčen, že bychom v této zemi měli usilovat o to, abychom měli plnohodnotně rozvinutou ekonomiku, abychom nebyli jenom tou dodavatelem levné pracovní síly, tak když se dohodneme na této strategii, tak jsme schopni prosadit jedině za předpokladu, že o tom budeme s Evropou mluvit a že s ní budeme kooperovat. To sami nedokážeme.
Chápete, prosadit nějakou strategii rozvoje této země se vlastně nedá bez toho, že je to zároveň práce na evropské půdě s evropskými partnery. Jinak o tom můžeme pouze snít. A pokud se v tom vývoji dalším evropském odstneme někde na okraji, tak si myslím, také není možné takovou strategii realizovat. Takže vytvořit tuto zemi, která by byla více než jenom přívěšek těch silnějších, než přívěšek velkých firm nebo mocnějších evropských států, znamená být zároveň plně angažován v tom, co se dneska v Evropě bude odehrávat. Ať už kolem eurozóny nebo kolem Schengenu. Chceme-li tu zem prostě posunout dále, tak to nejde bez toho, že budeme se maximálně účastnit těch evropských pohybů. V tom mi ta léta, tedy 17, 18, připadají důležitá, abychom si to v této zemi uvědomili, abychom kolem toho vytvořili určitý politický konsenzus. Abychom kolem toho také vytvořili nějaký politický kompromis, který ale zároveň bude formulací toho, co v Evropě chceme, a shody na tom, co je náš zájem v Evropě, o které se bude po všech těch volbách, jak jsem řekl, mluvit. Takže víte, když nad tím uvažuji, jaká je role České republiky v tom současném světě, ať už v Evropě nebo vůbec ve světě, tak si říkám, že protože žijeme ve věku, který je zase tak trochu věkem extrému a velkých radikalizací, tak mi připadá, že česká zahraniční politika a naše chování vůbec by se mělo řídit něčím, já bych to nazval střízlivost a určitá moderátnost. Ať už je to, jak tady jsme ve střední a východní Evropě, tak už to, jak se budeme chovat v Evropě jako celku. Myslím si, že to je to, oč bychom se měli snažit. Připadá mi, že my jsme tady v této zemi prošli různými historickými peripetiemi a to, co z toho plyne, je, že víme, že černobílé pravdy neplatí a že se nevyplatí žít ve lžích. Jednou lží byl pětiletý plán, ta byla který se prosazoval po Velké říjnové revoluci, která bude mít tuším 100 let, má 100 let v tomto roce. Ale že podobnou nepřesností bylo, když se říkalo, že tržní ceny určují spolehlivě všechnu hodnotu věcí. To jsme zjistili před 10 lety při pádu Lehman Brothers, že ani tohle není tak suverénní pravda. A to je ta střízlivost, se kterou bychom měli přistupovat k současnému světu. Když jsme zjistili, že pokud si začneme lhát do kapsy, tak to pak nefunguje, tak bychom měli podobně, přesně a věcně se chovat dneska v Evropě. To je podle mě tón, se kterým bychom měli jít do těch debat, které se v Evropě povedou. Aby to prostě bylo vidět, že tohle je náš styl, že jsme věcní, střízliví a snažíme se hledat a budovat kompromisy. Ať jsou to otázky migrace, nebo jsou to otázky ekonomické, otázky vysílání pracovníků a podobně. Tento typ řeči a racionality mi připadá, že by této zemi měl být vlastní. Říkám to také proto, že si myslím, že se to možná v některých oblastech, věcech od nás docela čeká. Za tu dobu, co tady sedím v tomto domě, tak se mi stalo, že přijela řada ministrů zahraničí a říkali, právě přijíždíme do Prahy, protože tady očekáváme racionalitu. Tady jsme na ní přece jenom zvyklí. Takže mně připadá, že tohle je něco, co není zas tak těžké si uvědomit jako princip, podle kterého bychom měli pracovat. Je to něco, s čím už dnes si doufám, dovolím říci, jsme spojováni. Takže když ta réta budou rozhodující, jestli je pravda, že žijeme v době přelomové, tak právě tu střízlivost a moderátnost doporučuji jako něco, čím bychom mohli pomoci středu Evropy i Evropě jako celku. A samozřejmě v tom trochu naznačuji ty otázky, které tady už dnes zazněly, když se tady byly otázky, jak se chovat třeba dneska ve Vyšehradu, jak se chovat v tomto prostoru, kde často i u svých partnerů nejbližších nemáme vždy úplně totožné názory. Víte, já si myslím, že i tady platí to, co jsem řekl, že je třeba budovat kompromisy a budovat důvěru. Myslím si, že není dobré vůči někomu eskalovat napětí a kritiku tím, že budeme ho kritizovat veřejně. Pro nás, pokud se jedná o sousedské vztahy, tak si myslím, že je velice důležité být schopni se o těch věcech bavit otevřeně přímo z očí do očí mezi sebou. Já vás mohu ujistit, že to činím, nevždy to musí být veřejně vidět, ale že se skutečně snažím tady tyto vnitřní, interní, bych řekl skoro intimní vztahy budovat i v situaci, kdy vůči sobě mám partnery, se kterými nemusím na všem souhlasit. Vždy jsem si strašně cenil toho, že sousedské vztahy jsou první priorita české zahraniční politiky.
Je to to poučení, které si nesu z 30. let 20. století, to je něco, co jsem samozřejmě sám neprožil, ale přesto si myslím, že je to varování do budoucna. A proto jsem vždycky stál o to, aby dobré sousedské vztahy byly jako první princip české zahraniční politiky. A snažím se toho držet i dnes. A proto podporuji vlastně ty formáty, se kterými dnes pracujeme, bez ohledu na komplikace, které nám to někdy přináší, a jak už jsem řekl, že někdy nevždy máme úplnou shodu se svými partnery. To hledání té společné platformy a hledání toho, kde se můžeme sejít, má podle mě pořád cenu. Ať je to Visegrádská skupina. Stejně tak přikazuju zásadní význam strategickému partnerství s Německem. Jsem rád, že jsme se pohybujeme v tom slavskovském formátu ze Slováky a Rakušany, který byl teď třeba využit při té schůzce s francouzským prezidentem Macronem. Jako myslím si, že všechny tyto formáty pro nás stále mají smysl a věřím, že je budeme využívat i do budoucna. Tak. Pan premiér mi lecos ulehčil, protože hodně věcí tady zmínil. Já bych možná, když hledám, co ještě tady nepadlo, tak bych se dotkl toho, že o evropské bezpečnostní politice nechci opakovat to, co už tady bylo řečeno. Já si také myslím, že je velice důležitá dohoda, která vznikla v Evropě na tom, že za kontinentální bezpečnost musíme umět přijmout více vlastní odpovědnosti a že musíme být schopni jako evropské státy samostatně zasáhnout tam, kde to vyžadují naše životní zájmy nebo strategické zájmy. A proto si myslím, že je dobře, že Česká republika se angažuje právě v tom, abychom dali takovou možnost třeba i skupině svolných členských států, kteří formou té trvalé strukturované spolupráce jsou připraveni spolupráci v těchto otázkách budování naší schopnosti, posílení obranné politiky, tam, kde se na tom dohodneme, že to budeme dělat. Takže tady se jenom přihlašuji k tomu, co tady už řekl premiér, ale chtěl bych ještě zmínit několik bodů, které tady možná ještě nezazněly. Já bych si přál, já jsem mluvil o sousedství, ale chtěl bych to trochu rozšířit. Já bych chtěl, aby Evropská unie zůstala zásadním aktérem také ve svém bezprostředním sousedství, mám na mysli třeba na Balkáně, protože to, co se odehrává na Balkáně, je podle mě také hodno naší velké pozornosti. Já vím, že se podařilo Černé Hoře dovršit vstup do NATO, ale ten přístupový proces regionu celkově vůči Evropské unii stagnuje, to vy dobře víte. A ta perspektiva evropská se, připadá mi někdy, řadě těch zemí spíš vzdaluje. A to má podle mě negativní vliv na stabilitu těch zemí, na pozici Evropské unie v těch zemích a vede to k tomu, že řadě těch států se prosazují další aktéři, abych tak řekl, s konkurenčními vizemi. A to člověk dnes pozoruje velmi rychle, když se do té země dostane nebo když se tomu regionu věnuje. A připadá mi, že já bych byl spíš velice nerad, kdyby naše angažmá tam mělo klesající tendenci. Mám dojem, že třeba i angažmá Spojených států amerických v tomto regionu má právě také spíš tu klesající tendenci. A o to víc bychom se měli snažit tady toto změnit. Myslím si, že právě i role české zahraniční politiky je, aby v tomto jsme hledali spojence a snažili se upozornit na to, jak je důležité tu perspektivu evropskou na Balkánu držet. Takže dát tady událostem novou dynamiku, to cítím také jako další úkol zahraniční politiky, nejenom české, ale i evropské. A podobně bych se zmínil o východním partnerství. Vím, že tady také jsou určité za ten poslední rok výsledky pozitivní, jako bylo ta vízová liberalizace s Ukrajinou a Gruzií. Nicméně on ten region se stále potácí v nesnadné politicko-ekonomické situaci a je třeba, abychom my ten zájem o něj nestratili. Není možné sice naše partnery východní stavět před nějakou jednoduchou geopolitickou volbu, ale je velmi důležité držet ten náš základní postoj. Nám jde o budování demokratických a prosperujících států, které stojí na vlastních nohách a mají šanci si volit svou budoucnost, svůj zahraničně politický kurz. Jako tomu bychom měli přispívat, budování odolnosti těchto zemí. A ten úkol je podle mě stejně důležitý dneska. Budeme-li ho zanedbávat, připadá mi, že je to pro nás ohrožující a nebezpečné.
Vím, že složitá situace je všude kolem nás, v tom jižním sousedství probíhá vlastně proces, který je asi velmi dramatický a bude ještě nějakou dobu trvat. Severní Afrika, to je něco jako proces nebo důsledky nezvládnuté modernizace těch zemí, transformace s postkoloniálními rezidui a resentimenty. My tam čelíme konfliktům, které pravděpodobně máme omezenou možnost, schopnost ovlivňovat a vstupovat do nich, i když možná došlo k některým dílčím pozitivním věcem, jako je dobytí základen Mosulu a Hradce, přesto je evidentní, že tady ještě nadlouho nebudeme schopni ty teroristické organizace připravit o podhoubí jejich činnosti. A nakonec i to, co se stalo nedávno ve Španělsku, jenom ukazuje, že to, že někdo přijde o území, neznamená, že přichází o schopnost provádět operace v Evropě. A tohle je úkol, který samozřejmě se netýká jenom zahraniční politiky, ten je nesmírně komplexní, týká se řady jiných rezortů a možná se týká ještě obecně i budování odolnosti našich států v těchto nových podmínkách, což je věc, která se týká politiky komplexně, nejenom tedy branné, bezpečnosti nebo zahraničně politické. A je to teda zvláštní téma, protože já se obávám, že s tím budeme žít delší dobu. Jak s otázkami neklidných zemí jižní Afriky, kde není možné si stoprocentně představit rychlou cestu z té situace, která tam dnes je, ale zároveň s otázkami migrace, které budou také velkou zátěží pro Evropu. Takže tohle všechno už tady premiér zmínil a já bych možná spíš řekl to, co si myslím, že je nad tím, jako určitý základní princip, který by měla prosazovat česká zahraniční politika. Mně připadá, že to, co bychom měli vždy mít na mysli, je to, že my jsme součástí určitého celkovějšího úsilí, ve kterém nám jde o prosazení určitého mezinárodního řádu a sdílených pravidel. My dnes bojujeme vlastně o to, aby ten současný řád byl schopen přežít. Vlastně i ta krize ekonomická a finanční podle mě zanechala jizvy a šrámy a otazníky, co se týče jeho budoucnosti. A naše role je, abychom dokázali ta společná pravidla, nejenom ekonomická, pravidla mezinárodního života, udržet jako životaschopná. Je to podle mě eminentně zájem takových států, jako je Česká republika. Vlastně to souvisí i s tou Evropou, o které jsem tady dnes mluvil. Jakmile se začne svět rozpadat do pólů silných zemí, ať už je to svět nebo Evropa, tak je to pro nás vždycky špatně. To znamená, principem české zahraniční politiky musí být právě to, abychom to sdílení pravidel a multilaterální pravidla chování prosazovali jako klíčová. A musíme se snažit o to, abychom do tohoto světa zahrnuli i ty další aktéry. Proto si myslím, že je důležité rozvíjet vztahy i s dalšími klíčovými státy světa. Například taková Čína, která nám roste před očima, by také měla přebírat svůj díl odpovědnosti za to, co se v tom světě děje. A je to hrozně důležité, jak se toto bude dařit. Je strašně důležité, kam se tato země bude dále vyvíjet. Proto mi připadá, že je důležité s ní budovat vztahy, proto mi připadá, že je důležité pokračovat v politice, kdy se snažíme s těmito aktéry vést dialog. A neměli bychom si myslet, že víme dopředu, jak to dopadne. Myslím si, že platí to, co jsem řekl o té dynamice současné zahraniční politiky a událostí. Je to něco, co se nedá snadno prognozovat, ale my bychom do toho měli vrazit maximální množství energie, protože jde o něco, co bude o tom budoucím světě, v tom bude přehrávat zásadní roli. Myslím si, že celá Evropská unie by se měla proto také snažit v tom světě podržet a posilovat svou globální roli a čelit na ten rozpad těch pořádků na východě, na jihu od nás tím, že ona se snaží být tím stabilním místem a měla by také konzolidovat svou schopnost působit navenek. A to je podle mě něco, co se od Evropy bude, doufám, čekat. Tak, a teď mi dovolte, abych se dotkl ještě něčeho, co možná nevypadá jako velké téma a týká se to těch praktičtějších věcí. Já bych vás rád ještě aspoň se zmínil o tom, že co se týká vaší bezprostřední práce, které se věnujete na zastupitelských úřadech,
Já jsem tady minule také už mluvil o tom, jak se mění povaha té diplomatické práce a chtěl bych se znovu vrátit k něčemu, co mi připadá ještě důležitější po tom roce. Chtěl bych varovat před podceňováním konzulární služby. Připadá mi, že to je něco, co se také mění, protože se právě konzulární služba často stává tím obrazem, tím svědectvím, které o sobě před veřejností podáváme. A je třeba tomu připisovat odpovídající význam. My jsme opravdu často viděni podle toho, jak jsme schopni pomoci našim občanům v zahraničí. A víte, že každou chvíli se v tom světě kolem nás udávají věci, které na sebe poutají pozornost médií a veřejnosti. A my jsme vlastně sledováni, jak jsme schopni fungovat, jaký servis jsme schopni poskytnout. Někdy mi připadá, že žijeme každých 14 dní podle podobných událostí, které se někde dějí, a jsme souzeni podle toho, jak jsme schopni v nich pomoci, jak jsme z nich šikovní a jak se v nich osvědčíme. A rád bych vás na to upozornil, abyste to všichni nějak měli na paměti. Že ve chvíli, kdy se cokoliv takového stane, tak je to zásadní věc, podle které je viděna celá česká diplomatická služba a je posuzována celá naše práce. To se pravděpodobně za ta poslední léta změnilo. Dnes to ale funguje takto. Tento typ vašeho angažmá, vašeho nasazení, to, co jsme schopni předvést v takových krizových situacích, to často rozhoduje o tom, jak jsme vnímáni a viděni. Takže tady já vidím změnu a jsem přesvědčen, že třeba se to neustále tomu nějak učit. Ona se diplomacie nemění jenom v tomto ohledu. Já si myslím, sám uvědomuji, jak se mění řada dalších věcí a také bych tady aspoň se toho trochu dotkl. Dívejte, já vím, že diplomacie funguje podle toho, jak se vyvinuly určité standardní metody, kterými vy informujete nás a pracujete, ale člověk dneska vidí, jak v tom současném světě například informace se šíří naprosto jinak. Mám dojem, že i ta role Telegramu se v něčem mění. A je strašně důležité, aby vy jste byli pro nás především zdrojem unikátních informací. Standardní informace jsme schopni si dnes leckde snadno sehnat. Chápete, to není dnes tak těžké. Dneska jich všude plno. Ale připadá mi, že role vašich úřadů je, abyste nám poskytli spíš ty unikátní informace. Že je strašně důležité, jaké kontakty si dokážete vybudovat a jak dokážete jít za to, co se běžně píše, jak dokážete jít za to, co je běžně k dispozici. V tom mi připadá, že role diplomacie se začíná lišit od toho, co bylo v minulosti. A také si myslím, že ono, někde jsem to četl, že ta klubová diplomacie je nahrazována jakousi síťovou, že se vlastně i v tomto podle mě mění ten způsob, jak se velvyslanec a velvyslanci pohybují v té své práci a jakým způsobem se mění charakter toho, co vlastně, čemu by se měli věnovat. Připadá mi, že i tyto trendy je dobré si uvědomovat a reagovat na ně. Jinak se stáváme spíš administrátory, než živým tělesem. V tom světě, který se mění, se skutečně musí měnit i povaha a charakter práce diplomata. A byl bych rád, kdybychom i o tom se dokázali někde důkladněji bavit. Je to daleko akčnější, je to daleko častěji spojeno s krizovými, praktickými krizovými situacemi, kde se vlastně ukazuje, jak je schopen kdo v nich obstát, a vyžaduje to opravdu daleko víc hledání těch unikátních informací. Ne jenom soupisy toho, co si člověk může přečíst i jinde. Takhle bych si dovolil tedy naznačit, je ten směr toho, kam se by měl vyvíjet ta osobnost a způsob, jak by měl pracovat současný diplomat. A doufám, že i tady během té porady bude prostor se k těmto věcem vracet. Já doufám, že kromě těch požadavků také můžeme tady z Ministerstva zahraničí něco nabídnout, a proto jsem rád, že mohu říci, že to přijetí zákona o zahraniční službě jsme dostali něco, co je šité na míru diplomatické služby, a věřím, že pro vás to znamená konkrétní podporu a konkrétní pomoc. A také vám mohu říci, že při vyjednávání rozpočtu se nám podařilo už v této chvíli dosáhnout prozatím ještě minulosti nedosažené sumy 8,3 miliardy korun. To je opravdu asi docela slušný výsledek, když to porovnám, ten vývoj za ta léta, že se nám podaří snad ministerstvo zajistit i pro rok příští slušným způsobem. A dovolte, abych také zmínil, že jsem také spokojen s tím, jak se ministerstvo zahraničí dlouhodobě zhošťuje také té role, kterou tady klademe na ní velký význam, a to je ekonomická diplomacie. Já bych chtěl zmínit aspoň zřízení toho společného fondu ekonomické diplomacie.
na němž participují i další rezorty a díky tomu jsme vlastně strašně rozšířili rozsah toho, co můžeme nabízet a počty projektů a prostředků, které do toho dáváme. Takže nejenom ale ekonomikou je živ člověk, a vás ještě aspoň krátce ujistím, že i kultura by měla být posílena a že výrazně navštívíme i rozpočet akce zastupitelských úřadů a ty kulturní akce zastupitelských úřadů, takže to je také věc, na kterou tady, věřím, mohu tvrdit, že myslíme. A protože jsem už asi vyčerpal bohatě ten čas, který jsem měl k dispozici, tak mi dovolte, abych na závěr, nejdřív bych rád poděkoval svým nejbližším spolupracovníkům, náměstkům a těm nejbližším, které mám vedení ministerstva, protože si myslím, že jsme vytvořili docela dobrý tým, ve kterém i mně se dobře pracuje, takže to využiju, abych poděkoval svým pracovníkům a spolupracovníkům ve vedení a zároveň samozřejmě se cítím povinen poděkovat vám, protože i v tom měnícím světě ve spolupráci s řady z vás se nám dařilo v tom uplynulém roce reagovat na události a řada z vás dokonce i v některých těch výjimečných a krizových situacích dokázala předvést mimořádné výkony, na které byl člověk docela pyšný a na které jsem byl rád, že jsem mohl potom i veřejně poukázat nebo je veřejně ocenit. Takže já jsem rád, že vlastně nacházím i v takovéto rušné době mezi vámi ty, kteří dokáží dokonale a perfektně zareagovat na to, co nám události kolem přinášejí. Já o tom mluvím právě proto, že si myslím, že ten sbor, který jsme tady a který je tady budován na ministerstvu zahraničí, je takovou ceností a pokladem České republiky, protože to je jediná podobná síť, kterou máme ve světě a záleží mi na tom, abychom v ní dokázali před veřejností ukázat, že činíme něco, co je nenahraditelné a co si zaslouží ta země budovat i do budoucna. Takže že ty prostředky, které jsme dostali, jdou správným směrem a že budou dobře užity. Já vám děkuji teda za tu práci, často i v velmi nesnadných podmínkách. Vidím vás tady některé, kteří pracujete v místech, kde vím, že nemáte jednoduché podmínky a že se nám je dokonce ani nedaří rychle změnit. Takže já si to dobře uvědomuju a myslím na vás, abyste nevěděli, že to nevím a že to netuším. Ale takže já si považuji všechny, i ty, kteří jsou často jako vojáky ve tvrdých podmínkách a vím, že není lehké být vzdálen domova dlouhodobě a žít v naprosto cizím prostředí. Takže děkuji vám za to, co tam všechno snášíte, děkuji za práci, kterou odvádíte a přál bych si, abychom reagovali všichni na tu dynamiku světa díky tomu, že jsme dobrý tým, kterého ta práce baví. Děkuji.